Ahoj děti, dnes se pustíme do strany 9 a začneme prvním cvičením. Prosím, společně si přečteme zadání. Tak nahlas a všichni. Napiš, o která čísla se jedná a vyznač je na číselné ose modře. Tak ukážeme si první příklad tak mohu počítat 10 plus 10 rovná se 20 plus 10 rovná se 30 plus 9 rovná se 39 a já jsem to mohl udělat ještě jinak. Jedna, druhá, třetí desítka, 30 a 9 jednotek tomu, 39. Tak ale to by byl jenom ten, ta první část toho zadání, o která čísla se jedná a teďka ještě Označit na číselné ose modře. Takže tady je číselná osa, 0 je dole, jde to až nahoru do stovky a hledám 39. Takže 10, 20, 30, to jsou ty tři, jedno, eh, tři desítky, pardon, a ještě 9 jednotek, takže i hned před číslem 40. Takže čárka a 39 k tomu. Fajn, víte, jak se to bude dělat? To jsem rád, ale přesto ještě si zkusíme tady kousek interaktivního cvičení. Tak, co tady máte? Počet desítek a jednotky k tomu. Cože? To je za číslo? 23, dvě desítky, tři jednotky. Jedeme dál. Tak, které? Modré 32. Byly tam tři desítky, dvě jednotky. Dál. Ano, ukazujete na 45, 4 desítky, 5 jednotek a ještě jedno číslo. Mhm, to je to známe, co jsme dělali, 39. Tak myslím, že jste připraveni a můžeme se pustit do tohohle cvičení. Takže vy nyní samostatně vyřešíte celé cvičení. Přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně, takže slibované řešení juj, nějaké maličké, tak já to trošku roztáhnu. Tak, tady už je lepší. Tak, první 39. To jste udělali společně se mnou, a tady na číselné ose. Dál. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 93. Je to tak. 93. Tak, lepší. A na číselné ose tady. Mezi 90 a 95 tady 56. Zde na číselné ose 23. Máte tady označeno 77 a 45. Tady. Tak, porovnali jste si svá řešení s mým. Máte to stejně vypočítané a stejně označené na číselné ose? Skvělá práce, jdeme na další cvičení.